pán se vyřídil přímo do protisměru a přímo na kamion. Ale fakt plné rychlosti a bez váhání, aniž by to chtěl strhnout na stranu. Prostě čelně jel přímo proti kolegovi a proti kolegyni a v plné rychlosti to do nich napálilo. Převáželi jsme 6 koní dohromady, sportovních, 4 jsme měli na kamioně a 2 jsme měli ve vozíku. A účastnila se slečna s jezdkyně, s trenérem, plus děti vzadu, co jsme vezli, co jsem vezla já konkrétně. Tam je nějaké zranění? U nás zranění žádné není, koně jsou taky v pořádku, nicméně co se týče řidiče a co se týče účastníků druhé nehody, tak o tom asi není potřeba mluvit. Kolik tam bylo? Byly tam dohromady 4 lidi, 2 děti, maminka a jestli přítel, bratr, nevím.